Tak určitě jsme měli dobrý vstup do zápasu a v prvním poločase jsme hráli dobře, soupeře jsme de facto k ničemu nepustili a podařilo se nám střelit dva góly, ještě jsme tam měli další šance, takže za ten první poločas určitě musím říct pochvala. Potom byla samozřejmě škoda, že v tom druhém poločase, i když jsme dostali gól na 2-1, že jsme tam potom měli šance na to, aby jsme dali gól na 3-1 a mohli jsme ten zápas dohrávat víc v klidu, ale a i tak si strašně vážím a cením toho vítězství za celý mančaft, že jsme to zvládli s Boleslaví, s kterou nemáme moc dobrou bilanci, nebo jsme neměli do tohoto zápasu dobrou bilanci. Tak, který by si popsal druhou branku, kterou se střelil? Tak tam mi to Zbyňa výborně sklepl a bylo jenom na mě, abych trefil vlastně z hranici vápna balón a jsem rád, že jsem to trefil takhle, že ještě od ty tyčky do poslední chvíle jsem trénoval, jestli to obrazí do branky nebo ne, ale jsem strašně rád, že to tam potom vlastně spadlo a vedli jsme 2-0 a do poločasu jsme šli s dvougólovým vedením. Myslíš, že podmínka, které jsi to hrál, tak nebylo to úplně ideální, ale zase myslím, že takový počasí ještě není úplně hrozný. Si myslím, že třeba když se hraje ve sněhu nebo to, tak je to daleko horší, ale tady v tom dešti to ještě přece jenom na ten fotbal, když aj to hřiště není nějak podmáčený, tak si myslím, že to není zase tak hrozný, že to normální. Myslím, že to nebyl důvod, proč v prvním poločase propadalo, že jste Boleslav hodně zvedl. Jak já jsem říkal, no prostě je oživil ten gól, který jsme dostali na 2-1 a my jsme potom samozřejmě to měli těžší, že jo, protože oni dopředu mají vysoký hráče, vysunuli ještě stopera Johanu, takže potom ty nakopávané balony dopředu jsou pro nás, nebo byly pro nás těžší a o to víc mě třeba, jako říkám, mají mrzí, že jsme tam měli nějaké šance a i já, že jsem tam mohl Zbyňovi nahrát na třetí gól úplně v klidu a mohli jsme ten zápas dohrávat víc v klidu.